žádnou kůži. Julie, proč se musím k tomu vracet? A kdy začínáte natáčet ten nový horor? Příští víkend. Měli byste někdy obhlédnout ty lokace kolem šachty Gabriela a tam něco natočit? Jsou tam skvělé bažiny, dokonce i pozůstatky Larišovy cihelny. Brutální torzo. Prý v něm... Prý v něm někdo přebývá. Záhadná lidská bytost. Všichni moc dobře ví, že byla s náma a budou jí strach hledat. A dej ten klupáč na dní, ten klupáč na dní a tam to stopnem. Ty tomu věříš, co nám řekli? No věřím, nevěřím. Už jsou to 2 roky a ty moc dobře víš, že těch zmizení bylo více. Nebojte, holky, nebojte.